Ahoj. Dostala jsem za úkol najít knížku a kousek vám přečíst z něčeho, co mě osobně dělá radost a spraví mi to náladu, když mi je smutno. A dlouho jsem přemýšlela, protože přečíst úryvek z nějaké knížky, to není jen tak. A vybrala jsem autorku Tove Janssonovou, kterou určitě znáte, protože napsala řadu knížek o mumíncích. A to jsou knížky nejen pro děti, protože já si myslím, že dobrá knížka pro děti musí bavit i rodiče a dospělí. Ale Tove Janssonová píše i pro dospělí, napsala nádhernou knížku Kniha léta nebo Cestovat na lehko. Ale mumínci, to je prostě srdeční záležitost a doporučuju to teda všem, nejen rodičům dětí. A tady to se jmenuje Mumíní moudra a jsou tam citáty a úryvky a perličky z knížek o muminech. A já jsem si tady vybrala, přečtu vám kousky, abyste věděli, co čekat vůbec od těch mumínků a od Janssonovy. Kdysi za dávných časů odešel mumínkův tatínek z domova. Nikomu nic neřekl a vlastně ani sám nevěděl, proč to dělá. Maminka pak říkala, že byl už delší dobu podivný, ale podivnější než obvykle snad ani ne. Takových výmyslů se vždycky používá dodatečně, když jsme zmatení a smutní a chceme se utěšit nějakým vysvětlením. Nikdo si nedělal starosti a to bylo dobře. Dohodli se, že si jeden od druhého nikdy nebude dělat starosti. Tímto způsobem si vzájemně zajistili klidné svědomí a co největší míru svobody. Rodina chtěla domů na čaj, vždycky chtěli domů v nevhodnou dobu. Hatifnati obrátili své kulaté, bledé oči na mumínkova tatínka. Ten smekl klobouk a začal jim vysvětlovat svou situaci. Hatifnati mu během jeho řeči mávali do taktu, což tatínka zmátlo, takže se zamotal do dlouhé věty o obzorech, o verandách, o svobodě a pití čaje, když na něj nemáte chuť. Rozhodl se chovat stejně tiše a tajuplně jako nějaký hatifnat. Všichni nás mají v úctě, když nemluvíme. Myslí si, že toho spoustu víme a vedeme život náramně zajímavý. Moře kolem nich valilo své šedivé vlny až kamsi na konec světa a mumínkův tatínek si s jistou dávkou trudnomyslnosti pomyslel. Jestli je tohle nezřízený život, tak s ním svůj klobouk. Co kdybychom nikdy nepoznali radost nebo zklamání, myslel si tatínek, když jeho loďka letěla bouří. Co kdybychom nikdy neměli nikoho rádi, na nikoho se nehněvali a nikomu neodpustili? Co kdybychom nespali a nebylo nám zima? Co kdybychom se nikdy nezmýlili? Nikdy nás nebolelo bříško a opět se neuzdravili? Co kdybychom neslavili narozeniny, nepili pivo a neměli špatné svědomí? Mumínkův tatínek zatoužil po své rodině a po své verandě. Najednou měl dojem, že teprve tam jej čeká taková svoboda a taková dobrodružství, jaké jsou pro správného tatínka nejlepší. Tak doufám, že jsem vás navnadila, že se vám mumínci líbili a mějte se hezky a buďte rádi, buďte plní radosti. Ahoj.